je to dneska pěkně, že? Jo, ale bez toho by to nebylo tak krásné. Hej, a co kdyby jsme sem třeba zítra přijeli s kámošem a... Jo, klidně, já napíšu pak na skupinu. Uvidím, co odepíšou. Přesně před rokem jsme tady byli, že Terry? Jo, byli. A jak vidím, tobogán už je opravený. Cože je tobogán, tak to pojďme. To bylo úplně mega. A teď jak jsme jeli naposledy, tak jsem byla rychlejší. Ano, já úplně, že čekaj na mě. Víš, jak jsme malým Terci a Kaji zlomili ty nohy. Škodák se zase ani znema, já se hodně bojím. Ale určitě si to užili. Teď ne, neklopítali, nebo jak se to říká. Tak... Ale bavte se na to. Nebavte se poráda, radši už pojďme. Nevadí, to bude stačit, když budeš krásná. Děkuji. Já to mám rád trošku ostřejší, víte? Polévku. Ty vole, želvy, já nežeru. Já nevím, že půjdu. Já nevím, že půjdu. Já nevím, že půjdu. Kubo, plavčí.
Ty vole, tam je ryba! No, tak dneska jsem ve zavěru. Hej, ty jsi mokrej? Ne asi. Hej, kámo, zkus si třeba slajda. OK, a co to je? No, to jsem sval to tak do boku. Tak to zkus. Hej, Kuba, tu jsi jen fronta. Hej, pojďte všichni do vody. Tak jo. Hej, já to důlovit. Já se to pojďme, ještě na té lodi mám brýle.